Přehrávám. Jo, určitě. Holman. Čas. Jo, no jasně. Já myslím, že v tomhle potřebuji. Ne, zastavu ho. OK, dobrý. Já tuším ruku, kdo je dobrý. Do zakončení hry je. Tam dál, hej. Já jsem hej, pojď střídat, pojď střídat, poprvé, pojď. Mašo. Maj? Má. Mám to, Lukas. Třetí kvěla utkání, první gol týmu FCD nemůže si dál líbám. Střízí hráč číslo 17, Štěpán Kodač. Asistent se hráč číslo 8, Milan Lakatoš. Za utkání nemůže si dál líbám, reakce si dál líbám 1-0. Já jdu, Je tam, hej! Nic se bavit!
nic ti neudělám. To jsi měl na hlavu, Lukaso. Víte, ale já mám tu čupu, to je to na 9. Já můžu si... Nebo já chlop, ty ve, vím, dám si... Franci, kdyby to udělal mě, vole, tak máš Lukaso po kameře, vole. A já po křivku, já po nosu. Dobrý! To byly housky, ne? To byly housky, ne? Hej, Čech, mi druhý polovinu bych dával ty, já s toho mám hovno. Škoda. Byla škoda to. Ale myslím, že vedeme 1-0. No, Lukas se jedeme. Na to trochu, jo, oni tady má slova nějaký, jo, čepicu tohle, jo. Já jsem to mohl dát 0-2-0, ne? Vždycky, když nějakou, tak mu nej, tak nej zaměřím. Šestá minuta utkání, druhý gól týmu FC Demonů Česká Lípa, 3-1-11, Havroda. Točíš celý? Stav utkání Demonů Česká Lípa, Real Česká Lípa, 2-0. Je tam asi prosím celý. Jo. Ale není to takhle profesorsky natočený, no. V pohodě. Někdy to přiblížím, někdy to zase oddálim. Taky dobrý, trenky štrka, tady to je náska tresty. No jak jsem myslí, že to asi dělá, vole. Děkuji těch soutěží všichni. Jo. Popálo se. Dobře, nevadí, Bořo, ale pojď pát, pojď. A do toho tě, viď? Sedmá minuta utkání, třetí gól týmu FC Demonů Česká Lípa, třetí hráč číslo 17, Štěpán Hodač. Stav utkání FC Demonů Česká Lípa, Real Česká Lípa, 3-0. Ten hraje za Lípu. Tak to budeš dávat tady ty? Jo. Je střelec, ty vás jenom je známý, ty vole. No tak to mizím. Já to musím první jakoby hodit, jakoby spojit dohromady ty dvě videa, že opět to jakoby rozdělíme. Hej, když... Když dá go a já na ně zaměřím, jako já mám zaměřím na tři, to je špatně, nebo Ne.
Třeba na... Ale třeba na příští to. Třeba na příští... zápas přípravný. No. Klidně vezmu statik a můžu to na tady, tady prostě víš co, a točit za statik. Jo. Ale tam musel držet. Mě to jako nějak nevadí. Tady se dlouho bez přerušení bylo. Doma. Tak jako mě to jedno, veď mě fotbal začíná až v 11 vole. Jak to, že vyhrál? Barcelona se bylo. Dneska? Tak to je super, vole, bude aspoň koukat u dědy, vole. Druhý zápas, vole. A já si myslím, že Barcelona to nestratí, vole. Jestli jo, tak budu lamity, vole. Když 2-0 vyhráli, vole, to už nemůžou ztratit. No. To už nemůžou, vole. A teď, kdy to bylo? Tak nějaký čas jsem se byla taky vedla, vole, první zápas 2-0. A druhý zápas 4-2 prohrálo, že jo? No. Takže, a mě Plzeň vole hraje, viď? A Plzeň dneska hraje, no. Přesvětě. Vytra hraje, vybere. Já vím, no. A 25. jedu na to, na odbytu. Jo. Co dělám tohle, já jsem idiot. Myslím si, že to bylo i kvůli tomu, ty vole, aby skončil zkrátky o hoďku dřív. Ty vole. To nebyl gol. Abych zavolal na video. Co to bylo? Video rozhodčího. Tady, hova. Mám to natočený. Neříkáme, co se nebal.
Klidu postav, Bum. Čechny, to nebolí ruky. Nepůjdu, já jsem vytírečka. Já to taky nebudu dělat, vole. Taky na to můžu vysvět. Vole, tak proč jsem vytírečka? Jsem debil. To natáčet levačkou, vole, to je jak oni chci. Solej, Jacky, solej! Škoda, tak teď akce bylo dobrá, ty vole. Pěkná akce. To teda je to. Oh. To máme asi poprvý a naposled těch sezóně v půlhle přivou. Ale co ty víš, jako co ty víš? Si to užívej, jo. Ale co ty víš? Cože vidím, to může se udrží po té sportovní stránce teď. Jo. Ale nesmí dělat kraviny, no. Můj to hala navigace.
To má štěstí docela. Hlásil Kajtu, hlásil jí. Všechny čas. 5.45. Tohle by stálo za to a mohl já napsat. To je určitě. Na vlastního spolu hráče. Jak se červená. Asistence hráč číslo 3 Karel Kaňkovský. Stav utkání FC Démoni Česká Lípa, Real Česká Lípa 7-0. Mám mě babice třeba. Já si. Začíná ta Plzeň? Ve 3:49. Ne, za půl, za čtvrt, ani ne. Tak uvidíme, jak dopadnou, no. No, to je rozmaha. Dobře, ale. No, taky, no. To je... Ale když ho označíš, ty Plzeň. Chudák, ty. Hej, jako by toho dovolil, ty vole. Standa vejda. Dva, jako by toho dovolil, ty vole. Viděl jsi to, Peťo? Devítka. No, ty to vlastně vidíš, oj. Osmnáctá minuta utkání, osmý gól týmu FC Démoni Česká Lípa. Střídí hráč číslo 9,
Stanislav Vejda. Vztah utkání se demo Česká Lípa, Real Česká Lípa 8-0. Tak ty jsou 8. Ale Petě, víš, že nám cesta domů bude trvat dlouho? Je? Hodně dlouho. Ještě jednou drahu z jeho hypna. On tady na den už stojí jak delegát. Delegát UEFA. Ty veče, četl jsem článek o Ďamkovi. O čem? Že přejde do Prahy. Ďamkovi. Jo, v tom Bulharsku, jak jsi zmínil. Jo. Jako nečet, jako vím o tom, ale ještě jsem to nečet. Ale zahlíd jsem to. Já jsem taky tady zahlíd, ne? Říkám ty vole, jak se jim bude dobát, ty vole. Už to tam brdá v Bulharsku. Pozice UEFA, ty vole. No, to musím ještě přijít, no, já jsem na to koukal, na nadpisy, na titulek, ale ještě to teď pomenu stát. Kámo, druhý počas to bereš ty vole, mě, no, bereš, mě to nezajímá. Protože ty vole, to je celkem i vtipný. Ne, vole. Pivo možná, tak. Ahoj. No. Bude s náma letos tady na chladák, vole. Už ne, pojďme tak 30, vole. Co? Že chladák by už je 30 pomalu. Ne, kecám, už nemůže, vole. Já nevím, že 20 moje, chladě se. Nebo 20. Fakt jo? Nebo 19, ale bude mu 20. Nemůže. Kdyby mu bylo 19, tak ještě už může. Vyšel, že jo, školu, už dělal maturitu. Ten nás na vysokou. Jo, to vím, to říkám minulý rok. Mám to seru, vole. Pojď rád. Kato se. Čo, to seru jsem dospěl, vole. Má ty Nike, to jsem ti říkal, že jsem si to koupal, má Káňa. Jo. Je to mi malý, vole. Stejli, člověk. Ne. Víš pracování, na můj věc. Tak on ti to ide, ty vole. To už můžeme hrát. Já si nominujem. Kdo se čekal? Ale tam... Sandy, a proč taky nehrál? Juhu, vlastní. Všem 17 normálně. Jo, bez vlastního, jo, má 17. Ne, normálně útečník 17. No, jasně, no, to bez vlastního. To bude to komplikované. Už má hat-trick, jo, hody. 19. dále měl dodání 9. gól týmu FC Demon Česká Lípa, třetí hráč číslo 17, Štěpán Hudač. Vstav utkání FC Demon Česká Lípa, Real Česká Lípa, 9-0. Ne, že přemluvám, aby si to po se vzal. Ne. Ne, mi to je jedno, já to budu mít. Určitě jo. Druhý poloučas. Věřil bych tomu. Hlavku. Ale blbý ty vole, jako. Kamarád. Mě nepouzle, bude mě 5 metrů, ale půjde. Ale to nezvíkal, tak ten se rozstejkal. On se rozstejkal, ty vole. To jsem naložil, ne? To je asi pořádný kopák mazal na spolu. Tak ti dej ještě. Vypadáš blbě, že to něco dej. Ale já jsem fakt nebrala. Ale nějaký výpad je asi. Ty vole. Já si fakt ale prdel nedělám, já nevím. Ty. Němec už působí to. No, to je to. Helmut Halzheimer. 11. Má to cenu vůbec na ten druhý poločas. Ale on je krutý, že by chtěl brankeře, ale tak si ho nehrají. Hele, já tam když tak půjdu za ně hrát, jako stavky má. 20. minuta utkání, 10. gól týmu FC Demon Česká Lípa, střílí hráč číslo 11, Havrada. Stav utkání FC Demon Česká Lípa, hráč Česká Lípa, 10-0. Pojď zpátky, pojď furt. Psali po to, kolik padne gól, ale ten tým.
že v šance bude s nás, ale si nahrabali. Jak se to vypíná? No má zase s tím samým. Aspoň víc vyhecevanější, ty vole, tady to je. Ale možná za to, čím se hrál, že to byl taky vyrovnaný zápas. No. Ten druhý jsme měli úplně vyrovnaný. A pak už nás zašli vole kosy. Já jsem nebyl, když jsem přijel kýča, vole, a začal to tam sypat, vole, a pak už nás roští. Šel za C-čko, kýček. Co? Za C-čko, šel, kýček. Šel kýča, a... Fakt to. Tak pojedem, protože... Nás bylo málo, tak mu volali, jestli by nepřijel, nemá čas. Nás tam bylo kolik, ale já, Matej, Šuby, a Káňa, 6. To stačí, vole. No to jo, vole. Ale ten první zápas jsme udělali 3-3 na remis, bro. No. Vole, já jsem měl náhle, že to byl rozhodovák, ale mě vysilo před nás, jeden byl asi takže. Takže to šlo mimo, ale na ten druhý už. Už to nechtěli riskovat, hrál jsem málo. První zápas jsem odehrál prakticky 3/4. Vole, matka píše, vole. Vem to ze mě na chvíli, jenom fakt na chvíli, já vem píše mámě. Jenom prostě to, a dvě balon tak naplněj. Myslím si, vole, že mi to hodíš na celou dobu. Žehlit průsery možná, tak ne? Ne, má jo. Víš co, tam musím naučila. Se postarat, když je matka v práci. Otevřel jsem se.
čtvrtá, devítka. Tak určitě. Jak říkáš? Tak určitě. 24. minuta utkání 11. týmu FC Démoni Česká Lípa. Přijde hráč číslo 9, Stanislav Fejda. Stav utkání Démoni Česká Lípa, Real Česká Lípa 11:0. Já jsem dobil to. Pojďte, daj balón, výhoda! Já mám bez sledování toho, že mám bez sledování Můžeš hrát? Dávali tam tady tu polu, z Brazílie, myslím, byla nějaká nějaký mistrovství. To byla tam se tím vládí, Ruka v ruce. Ten faul normálně probíjí. Jo. Já ho natočím, hej, já ho natočím, čum. Natoč ho. Je úplně stejný, má úplně stejný ty, ne, ta ostrý. Tak jsem slavnej, no, co? Ty jsi youtuber, vole. Lukaso. Hej, Lukaso. No. A teď Čech mi je youtuber, vole. Už je na YouTube. Že je. Youtuber, už je na YouTube. Jo. Tak to ještě není youtuber, vole. No, já no, si jen prdel. To je jenom vytělecká megastar. Lukaso, YouTube, vole. Ty máš hodnotu vytělecí, vole. Já jsem v pohodě, viď. Já jsem v český lípy. Jseš z Žizinkova. No, ale já počím pipe. Kde jsi se narodil? Co? Se nikdo. Ne, ne, nemusíš říct blbě. Ne, jsem prdel. Já mám ulici psanou, že jsme to. Jo. Jinak mé město, kde skáli káže. Ale že my nemáme ulici, neříkám, ale tak si jsme přes výš město, je mé město. Kam vstáváš? Musím kvůli poště, musím hlídat ten malý. A kvůli vstáváš? Kam vstává, tak před devátou. Dobrý, vole. Pavlík! Co? Já když jsem chodil do práce ten měsíc, tak jsem vole stával v 5 hodin, vole. Já vstávám zítra v 15. Zítra, jo? Hele, jak když jsem na praxi, tak jsem hlavně čtyři. Jsem chtěl dneska i do prdela, jo? No. Proč? To na ano. Říkyšan, kdy mu on si voní roztáhle. To je vtipnej vy dneska. Já to slyším, všechno slyším. A buď rád, že se mi nechce zvedat. Mám rej Pavlou dneska. Já to už vidím. Ty dní, dělá. No proto, vidíš, jak mě líp muser, jak bude to dělat. Mám dneska rej Pavlou. Kdyby jenom nesmáhlo. Trápá. Ale ten, co tu fotku, to je, to se hodí. Na ten pekáček, kdy se... No. Jeden. Já vím, o čem mluvím, že jo. Takže bych někomu dal na fráček, ale ta první věta byla.
je to dobrý seriál. Nejlepší seriál, kam? Jeden do pěti, hodem do pěti, pojď. Bohem, pojď, jo. Nazdar, bože, říkám. Pak s Bohem, že jo? S Bohem. Taky. Kužel na tý hlavě. No? Kužel, vidím všechno. Kužel. Kužel má. Já doma žádný čukání. Jo. Jedna parta, ale. Já doma žádný. Leonardo Luny, jedna parta. Já tady Beckham nám dělí další dvě party. Tohle, ty to máš za 5 cent, taky jsou. Žandy. Bekáčku, si říkáš, že nemáš žádný. Se nepodím Rujného, ne? Že to si nepropitím Rujného. Chce si Šandora, vole. Já ti mu říkám Šandy a byl to o tom jsem řekl i od základky, ale to není nic novýho. Aha, tak nic. A když nemůžeš, mě to je jedno a tam to zvíš. To já taky. Ale sledujeme hru, sledujeme hře. Já si. Halo. Učíme se přitom. Ty si doma si máš. Kam jsi? 8-5. Víš, jak to máš v palci? Jo, to jsou leta praxe. A, odříkání. No, no. To tak. Já jsem tak dobrý kamarád. 12. utkání, 12. gólů týmu FC Dynamo Česká Lípa, příští hráč číslo 5, Jiří Musil. Já si dám. Asistence hráč číslo 11, Havrda. Stav utkání FC Dynamo Česká Lípa, Real Česká Lípa, 12-0. Dám si přezdívku. Fotograf Peťan Games. Nebo kameraman, to je lepší. Kameraman Peťan Games. Zajímavé do pomyslného. Jak se jmenuje Bobkovec? Je trenér, se ptám, co jsem měl. Hej, Lukaso. Lukaso, jak se jmenuje? A ten byl dobrý. Máš to? Jo. Dobře. Ale jakoby nepřiblížil jsem to. No, tak jako. Tak. Jsem nečekal, jakož to takhle šupne do kasy. 29. minuta utkání, 14. gól týmu FC Dynamo Česká Lípa, střídí hráč číslo 15, Borkovec. Ve 20, no, tady to. Stav utkání FC Dynamo Česká Lípa, hráč Česká Lípa, 14. Tak to je tak, jsou jiný soupeři, vole. To jsou jiný soupeři, vole. Nesmí brát šanci a přátováky, vole. Hlavně to jsou prostě nebe a dvě, jako. Rozdílný soupeři, vole. No to není, ale tak to Reas není nějak přesilnej, že jo? No, se nepřihrajou. Teďkom spadnul asi z krajů. Ale to zemšlo 0-0. Mě to cvakne, až dají gola. Začne před chvíli. Uvidíme druhou půlku, aspoň. No, jsi si jistý? Doufám. Když se to nebude dlouho trvat. Máš tam 23 minut, tak by ti měl vít. Jo. Ten nájezd tam, tam ten nájezd. 5 minut. Ty pičo. Vodiček je takový strom, no, vyrost tady. Lehce. Ale kdyby něco, tak to nezavíjí, já slyším pičo. To je kokot. Musíl bych vyhonit třeba. Tady ne. To měl Peťa točit, vole. Co?
Jak to jmenuje? Jo. Já už teda zažil hodně, ale vždycky mi tady něco překvapí. To by nebyly démoni, vole. Kurva, ne, dali musel, že jo? Jo, dobrý. Bych netočil někoho jinýho, ty vole. 30. minuta utkání, 15. gol týmu FC Demon Česká Lípa, třetí hráč číslo 5 Jiří Musil. Za utkání FC Demon Česká Lípa, Real Česká Lípa, 15-0. No tak to je ten Neuer na toho Aubameyanga. Tohle 15-0. S nohama to umíte, to je ano. Nemáš, nevadí, nevadí, ale pohodu vedí. Pojď, kýpa na ní, kýpa na ní, kýpa na ní. Ne, ne. Hej, ten golman hrál taky za to. Ten hrál, ten golman je jich, Reas. Hrál ne, vole. Ne, to není on, tak se sem debil. Jo, je, vole. No, za Demony. Jo, jo, vole. Ty vole, já mám pocit, že jo. Tam zvuk nebude. To bych tam měl. To bych tam měl mít taky. Třicátá první minuta utkání, 16. gol týmu FC Demonů Česká Lípa, přímý hráč číslo 6 Jan Bažan, asistence hráč číslo 9 Stanislav Vejda, stav utkání FC Demonů Česká Lípa, Real Česká Lípa 16-0. Já jsem říkal, teď je to. Ale teď je potom až to, až skončí dělat pár, tak na konečný výsledek. Jo. Tohle by minimálně na žlutou kolo. Tak by se ještě hádal, by dostal žlutou červená. Jaký kusy byl? Škoda, ty vole. Vítej. Je z Bulharska. No, že má adres chládka, vole. Tak asi již jiný nemají, vole. Tady nejde o jméno, tak jde o to, že je rozdílný. No tak jako většinou, když to vole, každý hráč se mít vole své jméno na adresu, ne? No tak co máš dělat, vole, když nemají jméno? Když se to tady střídá, jak se to. Dobrý balony. No to nevím. Tak to si
dříve mě prohrála, ty vole. Ty vole, kámo. To mě říct, jsem to jsem chcípal, říkám, ne, ne. To už ani půlpitová obraná taktika nezapasovala. Protože nešel sám, ty vole. Co? Já jako nevím, co myslím. No, to nejde, to jde, jako jde to přes Wi-Fi, ale chytal byste jenom doma, a to je bohovně. Jako měl bys tomu mít data. No. Já můžu hledat tak maximálně, kde je Wi-Fi. Jasně, mají mi brach. Že Pokémony hraje, když je Wi-Fi. Kde je Wi-Fi? No tak někomu to stačí. No jasně, můj brach taky hraje doma. Co máš? Aha. Já tak jo. Proč tu prděl, víš co? Slabej kanál, ty vole! Byla ty čáky, vole. Normálně, ven! Postav toho pod. Vidíme blbě. Manza? Už jsem jel. Ne, nespěchej. A pod? Ty nejsou špatný, no, jsou dobrý. Ale oni měli, vole, oni měli, měli desítky, ne, ne. Tak desítky, ty jsou hlavně velký, ne, vole. Teď mám dvanáctky. Jako jak dvanáctky? Co? Jako jak dvanáctky? 640. V našem číslování jsou to 640 v Americe. Tyve, já mám 8,5 nebo 9, vole. To je kokot. Tak já si to nemůžu, já mám vysoký nárc, ne, jasně. To mají můj kámoš. Co? To mají kámoš, mám takový vysoký nárc. Proto nemůžu mít žádný blízký sádek, ani blízký boty. To jsem si ani nepotřeboval tu soupisku v jejich reasu. Nepotřeboval. Jistla jistota. Víš jak sikre, sikre. Ale nechom pak volen mít ještě další dvě double granit. Já říkám něco, sikre jistota. To asi pamatuje si, když bychom dostali to za... Tak to je pevný na to, to bylo 20-0 bylo. Není to kam psát. Červený byl hrát. Pak se na někam psát, jo. Pojď nahoru! Tady tě auta to nemám kolo. Právě asi jen na spodu, protože tím, že tam nejsou žádný vole, který má hodně. Daj dvacku. To je jasný. Devět. 35. minuta utkání, 17. gól týmu FC Démoni Česká Lípa, přímý hráč číslo 9, Stanislav Vejda. Stav utkání FC Démoni Česká Lípa, Rast Česká Lípa, 17-0. Sande. Sande. Daj si hned do začátku vracky. Daj, vole. A jestli ne, taky teď udělám 130 kliků. Zase, na to ne. Zase, na to ne. Zase, na to ne. Tak ono tady nemusím být toho. Ale tak víš, co máš dělat? Bohužel v tuhle chvíli nemusíš, jestli jo nebo ne. Máš to jubilejní zápas. Vem to na chvíli. Čas, bys tady mohl být. Co? Čas, to ruka. Pátek jdu na ten, do toho sportu. Dřeby nejsi nevědět. Na pohovor, nebo pracovní. A tam potom záleží na to, kdy vůbec nejvíde. Tu, tak byla to koukat i pecí. No tak to je jasný, vole, ale nepřemýšlím o tom, za chvilku to vrátím. Máš to? Zaměř mi to obličej. Komu? Jde to namíchvej. No. Pojď. 36. minuta utkání, 18. gól, FC Démoni Česká Lípa, 3.
Další hráč číslo 5 Jiří Zítel. Stav utkání FCD Jemu Česká Lípa, Reas Česká Lípa, 18-0. Teď ve sportu řeknou, že ne. Tak řekněme na 90 až 95% je Jiří, že už tady asi zůstane. Fakt? No. Rádem, olej. Ne, já jsem teda ještě opisoval i další, ale zatím se jako nějak neozvali, jako vůbec nic, jako ani jako, jako co mám přijít, mám přijít na pohodu a tak. Takže pokud to v tom sportu nevíde, tak říkám na takových 90% tady. Tak víš, co dělej? Tady je kokot. Oh, shit. Vole, hned si na žrádlo. To abych se taky dal, tak si někam mám hlad. Protože on nevěděl, jestli večeřil nebo ne. Ale asi ne. Jo, já jo. Poušky jsem přinesl, ale nedu, jsem se jí. Já večeře, ale to asi ne. Všem, že to by si pamatoval, že jako můj. No, no. Víš, jak ten Němec je fakt tak jako. Hele. Jo! Ale vždycky trenér říká mu na zadní. To bohužel nedává. Šubrta, jo. Jo, to by dopadlo blbě, ale pánové, jo? 36. minuta utkání, 19. gól týmu FCD Jemu Česká Lípa. Střílí konečně hráč číslo 3, Karel Kaňkovský. Asistence hráč číslo 6, Jan Bažan. Stav utkání FCD Jemu Česká Lípa, Karel Česká Lípa, 19-0. A to jsem myslel, že už řeknu o kusí těhle. Oni dali gól? No jo. 37. minuta utkání, první gól týmu Real Česká Lípa, střílí hráč číslo 6, Ondřej Pospíšil. Stav utkání Real Česká Lípa, Real Česká Lípa, 19-1. Si myslím. Ne, je dobrý. A mi kapka, vole. Dobrý. To je kulečný. Kde je ten malá cuda? Kde je ten ničo tady, což to není? Já bych tam nedal taky, ne? Tak teď jíž rávl, tak čáně, panové. Hej, daj, výhoda! Ježi Bážo! Tak, tak to by mě hodně nasralo, ty vole. Daj, Tak to mě taky nasralo. Jdem nahoru, pojď, jdem do pěti, pojď. Ten Matej by měl 30 víc, ne, ty vole, já to nevidím. Matej, kurva. Matej, ty vole. Prdele, jsi rozhodčí, ne? No jo, na prsička. Ale toho to, budem nominovat do Ortega. Tak to... No už škoda. Posem tam do. Já musím vždycky natočit pro peček jeden. To je slavný aspoň, no, jsme za 5 let. Rovnou tady do popsázy vedu k tobou. To je s tebe udělám hvězdu. Vlastně tady s tebe, tady s tebe dělám hvězdu, ty vole. Tady s tebe dělám hvězdu, ty vole. Tak ho neřekl, že bych král, jo. Ten na něj střílí, ty vole. Daj se mu!
Já už jsem čekal, ty vole, už jsem tam mířil do kasy. To není ještě 20, jo. Už je lepší. Jo, Lukas, dělám tam tu bránu potom. Kdo jako bránu dělá? Kdo ty brány dělá prostě? Hodina v čudu. Rozgradovat mohle. Fakt jo. Aspoň goldy vydali, ty vole. Obehal mi. A no, poslední minuto. Ještě to chtěl ten jeden Čech mi budeš to vytřít asi. Nerovnával. Dobrý vole. Tyve, to bylo docela slušně natočený. Dobrý skóre. Oh shit. Tak to škodně mě nepadne. Oni ten 20. dal reát. No. No. Ty vole. To je za kolečka. Vejdič, ty vole. Za kolečka vejdič, ty vole. Pojď, ty vole. Se rozchytal, vole. Se rozchytal trochu brzo, ne? No pak půjdu konek dole, vole. Už to odkrhnem pak zhodu. Skončilo přípravné utkání mezi zimy FC Démoní Česká a Real Česká Lípa. V tomto zápase slyšte se domácí Démoní výsledkou 19-1. Srdečně vás uzveme na další přípravné utkání českolipských Démonů, které se uskuteční za týden ve středu 24. srpna od 20 hodin, kdy Démoní Česká Lípa hostí ve sportovní hale celek Olympic Mělník. Za týden tedy opět naslyšenou. A to můžeš to vzít nahoru?